Ahoj, já jsem Táňa, koordinuji výchovní zpravodaje tady na ústředí v Praze. A tohle je náš první videomedailonek, rozhovor s výchovním zpravodajem Vojtou Prokešem. Ahoj Vojto. Ahoj. Vojta už 6 let působí jako výchovní zpravodaj ve středisku Vavéha v Českých Budějovicích. V minulosti vedl oddíl vodních skautů. Mm-hmm. A i teď je hodně dál skautsky aktivní, angažuje se na skautském institutu. Mimo to vlastní firmu, která se věnuje sociologickému výzkumu. A já když to tak nějak sčítám, Vojto, tak nechápu, jak to jeden člověk může stihnout tohle všechno. No, je to těžký. V momentu, kdy to člověka baví, dělá to rád, vidí zatím nějaký smysl, tak to jde. Problém nastane v momentu, kdy některou tady z těch věcí jako začne postrádat, jo? Protože je to prostě funkce náročná. Máme středisko, kde je 9-10 oddílů, je to spousta času, je to spousta energie, je to vlastně i trochu vlastního srdce, který tam člověk jako nese. Takže občas to je na krev, ale mám zkušenost, že v momentu, kdy člověk jako nechá na to kouknout taky někoho zvenku a nechá si poradit, nechá si říct, jako, co ještě dělat a co už radši nedělat, takže se to vlastně jako skoordinovat nějak dá. Jak jsi se k tomu vlastně dostal k výchovnému zpravodaji? Byl jsi jediný kandidát nebo jsi opravdu chtěl toho výchovného dělat? Je to v podstatě tak, jako moc si nedovedu představit středisko, možná nějaký existuje, jako kde je u výchovný zpravodaje jako boj o to, kdo to bude dělat. U nás ve středisku to tak nebylo. Byl jsem jediný a myslím, že kdybych nebyl já, tak by se teda někdo obětoval. Ale možná jsem jako vykročil trochu jinak tak, že já jsem to chtěl dělat. Prostě vlastně jsem se na to těšil, měl jsem v sobě jako dost energie na to, abych to nějak pojmul, jo, měl nějakou prostě třeba svoji vizi a snažil se tím nakazit ostatní. A Vojto, měl jsi v té své funkci výchovného zpravodaje nějakého mentora? Hele, neměl, ale myslím si, že by to vlastně chtělo, jo? Že prostě i ten výchovný zpravodaj, my se na něho tak díváme, že prostě je to člověk, který radí, mentoruje vlastně ty oddíláky, že jo, žije s nima, snaží se je pochopit a někam je posouvat. Ale zapomínáme právě na to, že i on sám prostě potřebuje někoho už jenom kvůli nějaký psychohygieně, že jo, prostě potřebuje někoho nejlépe zvenku, aby mu řekl, hele, já si myslím, že to třeba přeháníš tohle, jo? Nebo prostě, že to vlastně není tak důležitý, jako nestrácej tím energii, jo? Aby mu dal takový ten nadhled, prostě, aby mu pomohl odstoupit od těch problémů. A kde někoho takového vzít teda? Myslím si, že v ideálním případě je to člověk, který rozumí skautingu, žil tam, řešil ty problémy, třeba velmi podobný, který ten výchovný zpravodaj řeší, byl třeba oddílák, nebo je to střediskový nebo výchovný z jiného střediska, ale zároveň jakoby nepatří do toho střediska samozřejmě toho výchovného zpravodaje. Jo. Není dobrý, když se výchovný zpravodaj jako svěřuje a řeší ty věci s někým od nich. Prostě dělá to spíš větší zlo, že jo. Tu zlou krev, že se něco jako někde jako dohaduje prostě a to nikdy není dobrý. Naopak ten výchovný zpravodaj by měl níst jako spíš snahu ty věci dělat transparentně, otevřeně, být takový ten jako to, k čemu vede ty oddíláky, tak takový by samozřejmě měl být. Jo. Takže pokud je vede k tomu, aby oni i svůj oddíl jako řešili otevřeně, aby ho vnímali jako nějakou otevřenou věc, ke který se dá něco říct, tak by takový měl být i on. A jaký byly vlastně ty tvoje začátky ve funkci výchovního zpravodaje? Měl jsi podporu od střediskového vedoucího, od ostatní členů střediskové rady, nebo jak to fungovalo? No, ty začátky byly jako samozřejmě složitý. Jo. Prostě ty lidi jsou tam zvolený, sami sebe si třeba nevybrali úplně a konkrétně třeba já, můj vedoucí střediska a hospodář, jo, je Jezevec Čiperou,
tak my jsme jako vlastně velmi odlišní osobnostní typy. A na začátku jsme měli tendenci, podle mě, každý to středisko vést úplně jiným směrem. A tak po půl roce oťukávání jsme si uvědomili, že má-li to středisko někam jít, nemá-li přešlapovat na místě, pak je třeba prostě jako se shodnout alespoň na tom bazálním, alespoň na, tý, jako na, na tom základním a vést to pak společně. Jo? Odtud začít prostě shodnout se na tom základním a na tom stavět. Takže vlastně i v tom výchovném směru si našel tu jejich podporu díky tomu, o čem mluvíš. No, přesně tak. Jo. Tam právě jako, jakmile se shodnete jo, s těma lidma, jakmile prostě ty lidi tvoří tým, jo, nejsou jenom to zvolení nějaký zástupci, ale opravdu jako tvoří tým, seznámí se, řeknou si ty věci, které očekávají, tak pak prostě jako tahnou za jeden pro vás a je to, je to, ta synergie je samozřejmě jako ohromná. Jo. Jo, já jsem prostě v těch věcech, které jsem dělal na začátku, tak jsem v nich byl poměrně velmi osamocený, jak kdybych tam právě neměl toho hospodáře čiperu nebo toho svého šéfa jezevce, tak bych to prostě jako nikdy neudělal. Jo. Prostě já jsem jezdil na rácáky, kde bylo 25 dětí, já jsem tam byl sám a prostě nebejt toho čipery, tak já bych neměl ani peníze na ten rácák, nebejt jezevce, tak já bych se tam neměl jak dostat a tak dál. Jo. Jo, prostě a každý jako nějak po svým. Ale vlastně hrozně milé jako vyjadřovali, že za tím stojí. No. Dodal bych jednu věc, že ono to není jako to není jednou provždy, jo? Prostě ty lidi to vychovává, někam vede a prostě děláme chyby. A jako samozřejmě ten tým se dokáže i zraňovat. Jo? Ten scouting je tak postavený, že jakmile tam člověk jako přináší kus sebe, jakmile tam jde s nějakou otevřenou náručí, tak samozřejmě může hodně dát a taky dává většinou. Jo? Pokud to není jenom práce, pokud tam jenom jako něco nevykonává jako profesně, ale taky prostě může jako být hodně zraněný. No? Jo, právě kvůli tomu, že tam jde jako se srdcem na dlani. Jo. Takže to se samozřejmě stává. No. A to si patří. V průběhu těch tvých 6 let jako pocitoval poměrně často? Poměrně často snad ne. Jo, jako možná jsem nějaký bez splachovacího, takže prostě se to, jako třeba by to někoho semlelo víc. Ale třeba teď jako na konci, paradoxně, prostě tý svý funkce, jsem to pocitoval vlastně velmi hodně intenzivně. Jo? Prostě to najednou už jako už jste tam jako příliš zajetý, že jo? Už prostě už jako na vás už jako není proč vám třeba děkovat. Jo? Ty lidi se jako vlastně neuvědomují, mají pocit, že vy už jste, jako, že už je člověk jako někde hodně daleko a vlastně jako že to ani nepotřebuje a že prostě jako to automaticky. Přesně, jo, jo, je to prostě nějaký jako normální, jo. A přitom právě jako člověk prožívá ty krize, kdy si jako říká, ale stojí o mě vůbec ty lidi, ještě mám jako to pro ně nějak jako tady dělat, jo. A jo, je to tak, no, prostě to k tomu bohužel, nebo bohu dík, asi jako patří, no. Prostě, že to člověk tak prožívá. Je to častý problém začínajících výchovných zpravodajů, že je vůdce oddílu nechtějí pustit do toho svého oddílu, je to jejich oddíl, do kterého oni si nechtějí nechat mluvit. Jak s tím si bojoval na začátku, měl jsi s tím problém? Měl, mám doteď, jo. Prostě jsou oddíláci, kteří tě prostě jako nikdy nepustí do svého oddílu. To se může stát. Nezbývá, než to pokorně zkoušet a nabízet. Nikdy bych, nedoporučoval bych se tam vlamovat jak do dveří. Jo. Člověk to musí být pokorný. Prostě je tu pro všechny jako s otevřenou náručí, ale jako to neznamená, že ho všichni musí brát. Jo. Prostě je tu někomu prostě hold jako nemusí sedět. Jo? Jako já vím, že to je těžký, zvlášť pro nový výchovný zpravodaj, to jako přijmout, ale prostě jako to tak je. Jo? Ty se vlastně zpočátku věnoval hodně času opravdu naslouchání. Jo, jako vlastně 2 roky. Jo? Ono se to zdá, jako, že samozřejmě člověk během toho dělá spoustu dalších věcí, jo? Ale dal jsem si vlastně poměrně hodně záležet na tom, abych ty oddíly poznal.
U nás je v těch oddílech možná dneska už 200 dětí. A v těch nejlepších letech já jsem je fakt jako znal třeba jménem. A hrozně mi to pomáhalo, protože jednak, když člověk pak už někam přijel, tak prostě ty děti znal a dokázal je oslovit a když s nima hrál nějakou hru, tak prostě byl jeden z nich. A zároveň mám pocit, že jsem jakoby pochopil, co ty oddíly řeší v jejich specifiku, prostě to, co jako je jim jako to, co je jim vlastní, to, co je jim jako zásadní, proč nějaké věci dělají takhle a ne jinak. Jo? A pak teprv jako, jsem se jim snažil nabídnout nějakou pomoc a, nebo radu. Jo? Jakmile to člověk začne dělat v obráceně, no, tak je jasný, že to prostě je odsouzený k zániku. No. Ty jsi nejenom jezdil po těch oddílech, ale taky jezdil na tábory. Jo, dokonce jako jeden rok právě jsme s tím mým šéfem jezevcem obrazili všechny tábory našeho střediska, který byl asi 8 nebo 9 tehdy. A zase, jo, tam, jako, moje doporučení novým výchovným zpravodajům je, na začátku nečekejte, že vás někdo někam pozve. Jo. To je trošku jako v kontradikci tomu, co jsem říkal před chvílí, že nechci, aby se někdo někam vlamoval. Ale na straně druhý, jakoby člověk musí být trochu asertivní a nesmí se bát jako do toho oddílu přijet. A nesmí se bát jako říct, hele, já tam za váma přijedu. A ono je to poprvý, jo? Protože když on tam právě jako nepřijede, nezačne radit, tak oni ho tam příště jako rádi uvidí. Jo? Nebo minimálně ho prostě jako budou tolerovat. Jo? A i pro něho je to šance ty oddíly poznat. Jo. Takže to potom nekončilo nějakým hodnocením těch oddílů? No, nedej bože. Naopak, jo, prostě jako člověk musí vnímat tu různorodost těch oddílů a to, že jako každý je jiný. Jo, prostě, opustit nějakou svoji představu, že jo, ze který každý vyrozuje nějakým oddíle a tak má jako ještě ty výchovní zpravodajové většinou bývají ty takzvaně jako úspěšní vedoucí, u kterých se čeká, tak a teď ten model, který tady funguje prostě v té jedenáctce, tak začneš sekat jak cvičky u všech ostatních. No ale opak je pravdou, jo, prostě výchovný zpravodaj první, co musí udělat, podle mě, je opustit svoji představu vedení oddílu a snažit se poslouchat i druhý, proč oni vedou oddíl tak, jak ho vedou a vlastně je jako tlačit k té různorodosti. Jo? Mm-hmm. Pro středisko je strašně dobrý, když má různorodý oddíly. Už kvůli tomu, že jako má šanci zasáhnout daleko větší okruh dětí. Že jo? Jo? Mít jako dva stejný oddíly je vlastně jako černá můra výchovního zpravodaje. Co s nima? Jo? Můžu být jeden. Jo? Prostě. Mohli bychom se dotknout pár konkrétních věcí, který se jako výchovný zpravodaj zorganizoval nebo realizoval? Začal jsem těma rádcovskýma kurzama. Ono to má dvě výhody. Jo. Jednak, že je to taková vděčná cílová skupina, prostě ty rádcové. Vyjedou ze svých oddílů, poznávají se navzájem, vlastně to hrozně baví. A druhá věc je, že tady ty lidi, kterým je 14-15, a tak máte jistotu, že s váma ještě chvíli v tom středisku vydrží. Jo? To znamená, prostě já s těma lidma, se kterými jsem vlastně spolupracoval, nebo který jsem vedl na těch rádcovských kurzech první rok ve své funkci, tak jsem se pak o ně opíral jako očekatele třetí rok a o vůdce šestý rok. Jo? Jako dává to velký smysl prostě začít s generací, která tady se mnou bude. Mm-hmm. Jako obecný model těch věcí, které jsem jako se snažil dělat, byť se to jako mnohokrát nepovedlo, bylo, že většinou jsem tu věc jako dělal třeba poprvý sám. Typově, že jsem tam opravdu jako na té akci byl vlastně jako úplně sám s 25 dětma. Po druhý už jsem ji dělal v týmu, protože se nějak třeba osvědčila, zatáhl jsem do toho oddíláky, kteří už jakoby viděli, že ta akce dává smysl a že může přinést něco i jejich oddílu. No a po třetí, po čtvrtý už jsem ji nedělal a dělal ji někdo jiný. Já mám jako velmi dobrou zkušenost s tím, že ty akce se tvoří střediskově. Jo? To znamená prostě společně ty akce vymyslíme, který chceme, jak je chceme a zároveň jim vytvoříme alespoň nějaký zadání. Jo? Podle mě není moc dobrý jako říct rádcovský kurz a budeš ho dělat ty,
ale je dobrý tomu vytvořit nějaký v vozovkách projekt, jako který se ten člověk bude držet a trochu jakoby to zadání naplní. Jo. A ono je to pak fajn právě kvůli tomu, že člověk může jako do toho vstupovat, může tomu člověku, jako stane se normální, že člověk tu akci přinese na střediskovou radu a trochu si ji nechá jako ovlivnit. Jo. To myslím, že je taky vlastně cenný, jo. Tady to ty lidi naučit. Mohli bychom se ještě vrátit ve zkratce k vyjmenování několika akcí, které si jako výchovní zpravodaj zrealizoval? Zase, jo, prostě nedělal jsem to sám. Mojí snahou bylo vždycky to třeba vyzkoušet, když na začátku tak bylo, prostě tomu třeba ta střejská hrada moc nevěřila, tak to prostě vyzkoušet, po druhý už to dělal v týmu, po třetí už u toho v ideálním případě třeba vůbec nebejt. Dělali jsme ty rádcovský kurzy, dělali jsme lesní školy, což byly takové víkendové setkání vlastně vedoucích, kteří už u toho oddílu delší dobu byli, každý tam přivez nějaký téma, začali jsme na tom společně řešit, tepat až do nějakých programů. Dělali jsme vyvolávání skautského ducha, jo. Zase vzali jsme nějaký téma, pozvali jsme k tomu nějaký odborníka. To jsou akce, které mají smysl třeba dělat i v šesti, jo, protože prostě člověk sežene lidi, kteří mají zájem o téma typu inkluze. Prostě, jo, jak začleňovat děti ze sociálně znevýhodněných rodin do mýho oddílu. To jsou samozřejmě jako témata, které nepřinesou ty odíláci, že jo, většinou. To musí udělat výchovný zpravodaj. Dělali jsme akce typu středisková akce pro světlušky a vlčata v režii našich čekatelů. Zase, jo, čekatelé prostě jsou tady po nějakém po roce toho, co mají čekatelskou zkoušku, potřebují trochu vykouknout ze svého oddílu, necháme je a provedeme je tím, jak vlastně dělat akci střediskového formátu. Skvělá věc, protože tady to jsou lidi, kteří jednou povedou ty střediskové akce, ty svoji sikáče, ty prezentační akce na náměstích a já nevím co, a tady na tom si to prostě vyzkouší. Jo. Dělali jsme dny střediskové zamyšlení, dělali jsme střediskové džemburí a tak dále, spoustu věcí. Já bych jenom asi k tomu měl jednu poznámku, je, že i na množství těch akcí musí být to středisko připravené. Jo, že se mi mnohokrát stalo, že jsem přepálil míru té propojenosti těch oddílů a míru té jejich jako ochoty spolupracovat a radosti z té spolupráce a vlastně to bylo jako na škodu. Jo. Doporučil bych zase prostě méně více, jako radši toho rozjet míň, s čím ty lidi fakt jako souhlasí, mají to rádi a sami si řeknou něco navíc. Že? Ten výchovný zpravodaj nemusí být tím, kdo tu iniciativu jako přináší. Jo? V ideálním případě jsou to ty odíláci nebo někdo ještě pod nima. Jo? Prostě my chceme tohle, hele, co ty na to? Jo? Tak to mi připadá jako skvělý. Ještě jsi chtěl zmínit nějakou akci, kterou jste pořádali? Dost jako věřím těm lesním školám. To jsou prostě víkendové setkání, kde každý, kdo tam jede, tak v zásadě něco přiveze. Jo, je to už pro, není to pro čekatele, je to pro vedoucí oddílů, jejich zástupce. Jo, já jsem měl na starosti ve svém středisku 9-10 oddílů, takže z nich prostě ty odíláci a ty lidi, kteří jakoby je nahradí nebo prostě už v tom oddíle jsou, nebo v tom vedení jsou prostě delší dobu, tak oni přivážejí svoje témata. A o těch tématech se bavíme. A to bych řekl, že jako to je opravdu jako skvělá akce, kterou doporučuji všem. Ale zase, jo, musí na ní být to středisko nějak připravený. Musí prostě ta doba uzrát na to, že ty lidi se nebojí před sebou vytahovat jako věci, kterým nerozumí, kde selhávají, kde jim to nejde, kde mají problémy. A pak teprve, jako když se dostanou do takového stádia, tak tady ta akce jim může jako, jednak jim může jako skvěle propojit a jednak jim může opravdu jako reálně hodně pomoct, jo? Protože ty odíláci si dokážou pomoct jako daleko víc, než jim dokáže pomoct ten výchovný. Jo? Prostě on by měl spíš ty lidi jako by dát dohromady a nějak jako to koordinovat, aby spolupracovali rádi,
ale oni sdílí ty problémy, že? Oni mají ty oddíly, jako, jo, kde se jim daří, nedaří a jako, ať si ty věci vymění, ať prostě spolu jako, ať to řeší spolu. Jo. Je něco, na čem jsi jako výchovní zpravodaj opravdu nabil nos? Něco, co bys rád řekl ostatním, aby to už jsem zkusil, to nefunguje, to nedělejte. Je celá řada, jo. Ale je jedna obecná rada, prostě nespěchat na ty odděláky, nespěchat, nechat je, dát jim svůj prostor, tak aby oni mohli do toho střediska investovat tolik času a tolik síly, kolik prostě aktuálně mají. Jo. Nesnažil bych se jim toho cpát moc, někam je nutit, jakmile to vždycky jako zavánělo tím, že někdo něco musí, že se bude cítit špatně, když někam nepojede, tak jsem to vlastně pak litoval, že k tomu jako došlo vůbec. No. A šel bys do toho po těch 6 letech znovu, kdybys byl teď na začátku, zvednul bys tu ruku, že toho výchovního budeš dělat? No tak jo, jako, hele, ona to byla jako vlastně skvělá jízda, jo, protože my jsme si to užili, prostě jako jednu chvíli fakt to středisko jak s tím krásně žilo a byli jsme hrozně spokojení tím, co děláme, jak se nám to daří, možná to byl jenom náš pocit, ale vlastně jako to tam bylo. Ale zároveň jako nechci nikomu mazat nebo jako vyprávět o šípkové cestě, když to prostě dokáže být taky jako hodně těžký. Jo? Prostě je to tak, co za něco stojí, prostě něco stojí. A myslet si, že to bude zadarmo a že nějak tak jako se to stane přes noc, že se to středisko mění nebo že jako se tam dějou ty věci jinak, tak to by byla hloupost, takže já bych všem doporučil, jako, hele, dobře si to rozmyslete, ale zároveň to, co tam můžete prožít, taky jako za to stojí. Mm-hmm. Propovídat se s tebou až do noci nebylo to takový problém, takže jsme skončili takhle hezky romanticky u svíček a já bych ti chtěla moc poděkovat za ten čas, který jsi se mnou strávil. Taky za trpělivost. A věřím, že to bude přínosný pro hlavně začínající výchovní zpravodaj, to naše povídání. Děkuju.